pár lifehacků s command blokama a kreativem. Za prvé, víte, jak udělat toto? Pokud ne, tak tu máte první command blok. Tady máte příkaz, ale ty souřadnice -6, 70, 364 si tam nepište, tak si tam napište svoje, když jste nevěděli, pro začátníky. A pak ještě tenhle. Kill mezera zavináč E. A u všech, co budu ukazovat, musíte mít tady vždy aktivní, jo? Vždy aktivní. Podmínka nepodmíněno a jinak všechno nechejte. A musíte mít druh opakovat u všech. Jo, toto je pro první ten prostě hack. Začátečníky. Ne, pro první no vypadá to trochu divně, ale za druhé, víte, jak udělat třeba toto spojené s tímhle? Asi ne, že? Tak, znova. Jo, máte tu úplně to stejné jako tohodle, co jsem ukazoval, akorát tam dáte summon, mezera squid a zase své souřadnice. Jo, ne ty moje, ale svoje. Vidíte? Objekt byl úspěšně vyvolán. Zase opakovat. Vždy aktivní. A tady ještě taky je to všechno. Opakovat. Nepodmíněno, vždy aktivní. A to jsem nechal. Jo, mám tu summon wolf. A tam zase svoje souřadnice, ne ty moje. To by vám asi nevyšlo, spomněl by se to někde úplně jinde. Jo, tohle, jenom tyto 3 command bloky dělají ty 3 věci. No. Já, když tak, kdybyste si chtěli postavit tu kopulku, tak 4 bloky, 1, 2, 3, 4. Počkejte, dejte mi chvilinku. 1, 2, 3, 4, 5. 5 bloků. 1, 2, 3, 4, 5. 500? 4 zase tady. 400. 4. Damča. Tady znova 4. 1, 2. Takhle a takhle si postavte kopulku. Bum. Tady máte teďka vám ukážu, jak postavit. No, nejsou vlastně stejné, no. Tak a teďka máte vlastně tu první kopulku. Teďka stačí jenom... Tady stačí jenom si udělat takhle zem. Jo, tady si stačí udělat jenom zem. Tady nahoře. Počkej. Tady nahoře, jo. Tady nahoře. A teďka to udělat úplně to stejné, jenom tady si děláte jenom takovou jednoblokovou kopulku, já vám ukážu jak. Bum, bum, bum. Tady nic nebudete mít. Tady takhle taky. Bum, bum, bum. Bum, bum. Tady. Ne. A i tady.
Takhle, jo, tady si stoupnete pak a zadáte souřadnice, tady zadáte souřadnice a teďka stačí jenom udělat to stejné. 1, 2, 3, 4. Takhle 1, no to nemusíme tak ještě počítat, když máme už tuhle jednu. Jo, 1, 2, 3, 4. Bum, bum. Tak. A teďka to stačí udělat jenom znova. Jen tady teďka nemít toto. Jo? A stačí to udělat jenom znova. Takhle. Tak, tak. Takhle. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Tady ještě jednou to obestavět. Jo, akorát, že teďka, jo. Dáme blok znova tady. A nějak takhle by to mělo vypadat. Tady máte na to kompletní návod. Jo, tady máte tutoriál vlastně na tuhle kopulku nahoře. A kdybyste si to chtěli ještě udělat pár, tak si musíte nagivovat tuhle věc. Já vám ukážu jakou. Ne. Je se ta obrazovka. Takže dáte lomeno give. Jestli chcete všechny, tak tady dejte A, já chci sebe, takže S, náhodný hráč je R, nejbližší hráč je P, což budete asi vy. E je všechny entity, ale já chci jenom sebe. Tak. A S, T, R, U, C, D, R, stru, S, tu, re, podtržítko, blok, block. Máte tuhle věcičku, teďka ji dáte vlastně sem. Jo, akorát na druhou stranu, že to by mohlo dojít. Jo, takhle. Dáte ji si sem a já nevím, jak udělat, aby mi to nespamovalo v chatu. Prosím, napište mi, když tak někdo v komentách, jak to udělat, jaký příkaz mám dát. Takže, no, 5 tady nechám. 10. To asi nic. Jo. Tady o 1. Ne. Já chci udělat 10. Bum. Jo. A tady dáme 6. Bum. A vlastně to máte. Tady máte jakože napsané. A můžete si dát tady svůj název. Já si tu dám svůj, můžete jakýkoliv chcete. Já si tu dám vone, třeba vone. Říkám vone, já nechci vone. Říkám vone. Tak vone, uložím. A teďka mi stačí jenom udělat boom. No to je asi moc blízko command bloku. Třeba tady, no.
A tady dám načíst, tady ten váš nápis, já si tu dám svůj vone, a mám to tu. Plně jednoduché. Tak můžete to zničit a máte to. Tak u dalšího videa se uvidíme.